Pelikán bílý je v průměru 1,5 metru velký pták se silným zobákem a typickým hrdelním vakem. Nejčastěji sídlí u sladkých vod v Eurázii a Africe, kde je zvyklý na teplé podnebí. Potkat ho můžete i v českých zoologických zahradách, ale tady je mu potřeba před zimou zajistit vhodné podmínky pro život. Dneska tady budeme stejně jako každý rok odchytávat pelikány, protože pelikáni jsou částečně tažná zvířata, kteří hnízdí v teplých oblastech. Tak základ je pelikány dostat z vodní plochy, čemuž nám tady slouží dva kajaky, máme tady dva šikovné zaměstnance, kteří nám s tím každoročně pomáhají. Celá strategie je o tom nahnat ty pelikány do rohu, tak aby sami vylezli na Mělčinu a tam se pokusíme odchytit. Většinou je to tak za půl hodiny, ale to si povíme za chvilku. Zoologům nakonec trval odchyt déle než hodinu. První tři pelikány se sice povedlo chytit asi po 15 minutách, ale největší potíže dělala zbývající šestice. Po odchytu na ně čekal nový domov. Tady na druhé straně zahrady máme speciální zimoviště, kde mají teplo. Při zimu by měli, doufejme, zahnízdit, odchovat svá mláďata a na jaře potom vypustíme zpátky na jezero. To samozřejmě bude záležet na aktuální předpovědi počasí na jaře, ale většinou je to s příchodem prvních teplých dní, až pominou ranní mrazy. Kromě pelikánů musí zoologové před zimou odchytávat a přesouvat na zimoviště i lemury. Kateřina Třmínková, televize RTM+.